Hledáme ty snajperíky. To je dneska, abychom možná mohli fitnout ty dvě mise. Doufám, ty vole, ale nevím, no. Mám tady posilnění ve formě pivečka, takže... Takže to snad bude dobrý. Štopání. To sere, ty vole. To udělám asi takhle a takhle holtnou. Aby se mi to nejebalo. A... Nejme tomu, ty vole. No to je stejně, ty vole. Ještě to možná udělám jinak. Začnu si trošku OBS, ty vole. Trošku stáhnu OBS. Nestáhnu, ty vole. Protože tak takhle. No, hold jako takhle, no. Snad to bude jak v chillu. No, ono se to stejně jako takhle posune blbě, ale... Co se dá dělat? Tak, dneska nás čeká předposlední mise. Je 6 úkolů. No a potom půjdeme na tu poslední, no. Nevím, jako jestli to stihneme dneska. Bylo by to dobrý, ale... Ale uvidíme, no. Greetings, Seeker. Your next contract is Dr. Antanasia Alikhanova. An expert genetic engineer, she runs a research laboratory inside the Arakcheya fortress on Shelikov Island. Antanasia and her colleague, Dr. Nikita Zaitsev, have recently announced the creation of the world's first genetically edited babies, female twins who are disease resistant. Antanasia is now planning to expand the program to edit the embryos of hundreds of couples throughout Siberia. This time, she will alter DNA that controls height, strength, and intelligence to improve the stock of the Siberian people. Antanasia has the backing of her father, Xenik Alikhanov, Siberia's chief of staff. But she is afraid of retaliation from fanatics, other governments, and anyone who thinks she's playing God. Following the recent assassinations, she has hired a body double to stand in for her and conceal her real movements. This double is wearing a device that will trigger an alert if she is killed, warning Antanasia of imminent danger. Eliminate the good doctors, Antanasia Alikhanova and Nikita Zaitsev. Locate and destroy the encrypted details of the eugenics program. Find evidence of any unsuccessful genetic experiments. Keep a steady hand, Seeker. Krása, ty vole. Holy moly, ten skin vypadá... Ten skin vypadá celkem fajné. Ty vole. No, to bude ještě prdel. Ty vole, přemýšlím, jestli chci hned začít těma velkýma oblastma, nebo jít postupně. Tyve, nevím. Nevím. Ale... No si hej, no.
Asi hold začnem jako rovnou. Ojojoj. Tak to bylo rychlý. Ona byla tureta dole, ty vole, a já střílel po té turetě nahoře. Tak jo. Zase nevím, kde je ten sniper, že jo? Už máme jednu věc. Já ale vůbec nevím, jako kde to, ty vole. Kde po mně jako šijou, ty vole. Nevím, ty vole. Šišmarja. Dobrý no, tak půjdeme o to jednoduchšího no. Ale full focus, jo.
Tak. To já jsem říkal, že prostě musím začít tím lehčím nejdřív. Ale polutujem. Protože věci a lové se hodějí. Tady modrá záře. Tak. Díky, chlapci. A mějte se tu krásně. A skládejte tu básně. Hej, reálně bych chtěl říct, že ten monitor, co používám jako vedlejší, má prostě reálně lepší megaherce jak tenhle. Já jsem na to reálně koukal. Má 137 a můj hlavní má jenom 60. Dobrý. Jaha. Je takhle. Kámo. Skýnou. No, borci, já nemám zbraně teď. Teda. Zbraně mám, nemám nábor. Takže vlastně si všichni polútuju. Protože stejná potřebu many. Na upgrade díky. Sorry, bro. Top strop. Ale úplně v pohodě, víš co? To je jak jako proskáču a budu doufat.
Jo. Vez tady zase je, kluci. Jak sraček, ty vole. Vás tady je zase jak sraček. Reálně, i kdybych chtěl volet, tak nemám možnost. Je tady sundat všechny, kámo. Dobrý. Kámo, jak, ale jak? Jak můžu být tak přesný? Co ti jebe? Tak v čem pomější je, ale... Ty vole, tak to je ono. Ty vole, lehni. Ty vole. Kámo. Já už to mi si nechci dělat znova, ty vole. Ty savey jsou tady tak na hovno.
Tak jasně, že ji neměl znovu, že jo. Já už čekám tady 20 minut, skoro jenom běhám, ty vole. Ty vole. Krops, bore, čus. Zdravíčko, zdravíčko. Konečně ty vole, webkamera, vole, monitůrek a aká kvalitka, ty kokot. Už to konečně nemusím řešit, furt tak debil, ty vole. Určitě něco nejde, nebo takhle. No, tak to je hezký, vole. Takže já je nevidím, ty vole. Uj. Se z toho poseru, vole. Tady mi přijde, tady ta hra úplně, kámo. Jak z ryci vytažená, vole, těžká, ty vole. Nějaká, ty vole. Co jste kokotina, ty vole. Nejsi anténu, prosím. Ne, anténu, ne, prosím. Hej, já teď nevím, jakože ty jsi mi dával follow, nebo ne, protože, vole, je to úplně nějaký pojebaný, vole, zes mi nejdou asi alerty, nebo já nevím. Čus, sama. Je, zdal jsem, tak, vole, mi zase nejdou alerty, viď. Kámo, já už nevím, co s tím prostě robit, vole, to furt nejde, vole. Už mi něco nejde, vole, ty mrtko jedna. Tak já nevím, prostě nevím, asi jsem bez alertu, prostě no. A tak to je většinou stejnak jako asi jednou, protože stejnak vidíš, že ten člověk je tady poprvé, víš co. Nevím, prostě nejde to, vole. Já se prostě potřebuji nějak fitnout dovnitř. A nevím, kudy to má fitnout, vole. Vole, no aim, vole. No hele, celá banda se tady sešla, vole. Si tady země dělou to udělat prdel, ty vole.
Pan Pedro přišel, ty vole. Nebo co to je, ten býval, ty kokot. Joj, skapuna. Co ty, Fando, jak se máš, vole, jsi ještě nemocnej? Tak to je ono. Ty vole, chci to fitnout dovnitř, ale nechci, vole, zhebnout zase a dělat to celý znova, ty vole. Je zase nějaký odstřelovač, ty kokot. Vole. Ale vole, na 300 metrů taky dobrý. Odstřelovač s AKčkem. Jak je daleko? Ty vole! Kámo, dejchej. Pohoda. Jebe to tady, vole, když chcete odebrat. To jako nedivím se, já jsem docela zmrt, jo. A zase může to být trošku hodný, jo. Já se může to být trošku hodný na mě, jo. Kluci. No, každopádně. Ani v té oblasti ještě nejsem, no to si já špatel. Taky Chávez. Ty vole, tak... Dej mu double kill, ty vole, tam poleze. Tak nic. A kde je tady tohle to? Jo, na tady. Tak to je ono. A to fakt vypadá víc plynulé, vole, než... Na mém hlavní monitoru, ty vole, to si děláš. Uj. Co?
Koko ture to mě vidí, no já se pojebu. Co jako myslíš, že to prodřes? Ty vole, to neprostřelme, ani já se snipou, vole. Dobře, tak možná jo. Tak kurva, mění se to, vole, nebo už se to rozbrdalo taky, ty vole. Joj. Takže my tady prostě teď potřebujeme něco najít. A doufám, že to je tohle, vole. Není. Ale jsem už v té zóně, že jo. Tak, pohoda. Tady. No tak vole, hackni to, nebo pičo, vole, debile. To se nedá ale použít, vole. Já už to ale znovu dělat nechci, ty vole. Použij to! Ježišmarja, to je bocos. Tak jo, no. Tak jo. Ale ten notebook furt jako by nejde. Kam já nevím, jak si jako mám stopnout k tobě. Což vole. No ty vole. To je zase umění, ty vole. Bych se z toho zesral. Ty vole, takhle přesně vypadá skoro ten monitor, ty vole, co mám. Lol. Je tohle, ty vole. To vypadá jak trampolína, ty kokot. Čo ti jebe? Jo, i mene.
A nic. Si budu doufat, že už jsem safe. Tak. Krása, vole, jednu věc bychom měli. Chybí nám jich dalších 6, no. Job done. On the move. Takže jako ty vole... Good work, Seeker. Že třeba jako tímhle směrem. Já už ty vole. Seeker, we've extracted a recording from an encrypted signal. It's several days old, but it's between the contract targets. Playing it now. We are tampering with humanity's basic building blocks. That is what is so exciting. We can improve it in so many ways. But we do not fully understand these results. If we are to avoid more casualties, we need to monitor the consequences over a patient's lifespan. Before we roll it out on a mass scale. Looks like a storage facility. Scientific progression Perhaps you can has find always further intel inside. Even Marie Curie died as a result of her work. We are experimenting with the lives of babies, children. We must think about the lives that we will be saving in the future, Nikita. That is all. Ty vole, on otevře kameru, no to snad ne. Ježiš, ty vole, to je AK-š dobře kope. Nechceš říct, že jako nechcípil. Nic, vole, borec pancíř na hlavě, ale... Nedělej, já chcípnu, debile. Co jim je? No, to je nějaký moc smrdy, ne, ty vole. Je ten sniper podzíganej. Já už nechci chcípnout, prosím. Tf. Kamo? No tak. Ty vole. Tohle je nejhorší mise, ty vole. Seeker, we've extracted a recording from an encrypted signal.
It's several days old, but it's between the contract targets. Playing it now. We are tampering with humanity's basic building blocks. That is what's so exciting. We can improve it in Looks so like a many storage ways. Facility. Perhaps you can find further intel inside. If we are to avoid more casualties, we need to monitor the consequences over a patient's lifespan before we roll it out on a mass scale. Scientific progression has always left casualties in its wake. Even Marie Curie died as a result of her work. We are experimenting with the lives of babies, children. We must think about the lives that we will be saving in the future, Nikita. That is all. Ty vole, on to stojí docela na hovno. Kámo. Ojojoj. Skipni to. A musím hned dělat to sniperovo. Dobrý, ty vole. A když se z toho jinak asi zesral, ty. To, what the fuck? Co tady dávají za kropenici, ty vole? Co ti jebka? Kde kdo jako střílí, vole? Je tam ho. Ten běhá debil. No tak dělej, vole. Boris se mě ani nevšim. Čo se střelil si do prdele?
Ty vole, on se hned začal klepat ten debil. Vole, neklopej s tím furt. Ne, vole, to nejde prostě. To nejde. Furt s tím bude klepat jak šulin, vole. Vylej, vylez. Dobrý. Já ty kokot normálně jdu ho si radši hrát Sniper Elite. Tyhle Sniper Elite mi jde líp, vole, než tady to. Vole, vylez. Les, vole, kde? To je idiot, vole. To je debil, vole. Neskutečnej. Ichtyl, vole. Ty vole. Já nevím, co tam furt dělá, vole. Jako. Čeká co, vole, na zrození Ježíše, ty kokot, nebo? Ty už vylez ty parku, ty vole. The fuck? Jo, kde si mě všímá? Kdo a kde, víš co? Ty už vylez, ty už mě tady sereš, ty vole. Jelej. Dobrý. Tohle tady někdy tady jde. Debil. Víš, kolik to bude lootu, ty vole, až je vylootím? Všechny, ty vole. Ty vole, tam je zase někdo.
relocating to the bunker. You must have alerted Security Seeker. Hurry. Doubts about killing the good doctors? Choose an extraction point. I'm uploading the coordinates. Ty vole. Já si myslím, že se vrátím, no. Zase vrátím a potom asi zase přijdu, no. Ty vole. Chápu, že mám teprve jako dvě věci hotové. Ach jo. Ty vole, já si tam chci vole portnout. No tady toto je, já to rovno. Fakt se jako, fakt jako ne. Ty vole, jestli dodělám tuhle vole, tak normálně půjdu slavit. Si doděláme vole tuhle misi, ty vole. Už zase to hraju 52 minut, vole. A nejsme ani ve čtvrtce tý mise. No dobrý, tak ve čtvrtce tak jsme, jo, ale i to. Žádná sláva, jako. Jako ty vole, já to tam chci nějak fitnout, ale ty vole. No jako nevím, ty nevím, jako na mě šijou, jo. Ty vole, si zlomím hlavně nohy, vole, až tam tudy půjdu. Jaha, oni jsou tady.
Ty vole, dobrý šubance, ty. Hej, ale ono to fakt běží prostě líp na tom vedlejším monitoru, no já se z toho zesedu, ty vole. Chtělo by to nějaký zásobičky. Tyhle to byly v prdeli. Nikdo. Ty vole, ono to je jak chujela. Vrtulník skurvený. Ty vole. To je v prdeli, vole. A oni neví prostě. Oni neví. Oni neví, že já se tady buguju ve sněhu. To odpálím všechno, bo to je jinak v píči. Počkej, ty se něco...
Ty vole, já myslím, že je mrtvej, ty vole. Ach jo. Tohle je potřebuji náboje, kurva. To je pro mě to hlavní, bez čeho nemůžu žít. Tady se zběžel nějaký bambus. Nadějš do ty vole. Se jako jdem dovnitř. Ty vole. Posraný turety, ty vole. Alright.
Hele. Prdele. To je vajzlo. To je přijde, že ta webka má teda akorát to horší svítivost než ten mobil, jak jsem používal, no ale tak. Nedá se svítit. Nebo jako svítit se rád, jo, já mohl bych si tady rozsvítit, ale... Já to nemám moc rád. Já to nemám moc rád při tom hraní. Mít rozsvící, no. Pojistky down prank. Nechci se schovávat. Tyhle, tohle server ono vás kurva dává. Čekaj, ještě to tady na hacku. Ty vole, já tam fakt musím doběhnout. Tam se exfiltruju, ale do prdele možná. A mě půjdu tak do hejzlu tady, o což bylo, protože se to v tom zase nevyznám. Prostě zdrám ty vole, boys. Zdrhám boj. Ty vole. Ty teď přemýšlím zase, kudy jsem přišel, ty vole. To mě sejme. Jsem přišel někudy tam tudy, ty vole. Jo, tady. Kámo, ty vole, to... Kámo. Boris... Uslizání, vole, žebříku, vole, vzdychá, jak nevím co. No i co? Tyve, nevěřím tomu. A zase nám to vyjde tak na hodinu a půl, na hodinu a tři čtvrtě, kámo, jedna mise, jo, chápeš to? Jedna mise, vole, jedna mise, vole. No, chybí nám, vole,
Doukoliv, vole. Ty vole, yes, můžu se tam portnout, ty vole. Ty vole. Hej, ale jako jsem spokojený, jako s tím vedlejším monitorem a že mám webku, ty vole. Je to jako top, no. Tak to zase bude nejhorší, vole, mis. Já mám hlavně snipera někde, jako má být naproti mě. Co ti jebe, vole? Co jsem ve Far Cry 4, vole? Čuráci, vole? Vy čuráci, vole, skurvení, vole. To je možný, ty vole. Jo, jako na té webce, ty vole, ani nejdu vidět skoro. Bych musel, ty vole... Bych musel chodit takhle, vole. Abych byl vidět, ale jsem teda přesvícenej. Ne, hej, neříkej mi, že se to neuložilo. Ty vole, dobrý, hej, už jsem se lek. Můj dostal infarkt, to asi. Ty vole, kunda. Jsem asi po ní jako úplně střílet neměl. Ty jsi fakt jetel, ty vole. To zajde tak jako sprint, no? Prdele, ty vole. Ty vole, zase mi se za všechny prachy, ty vole. Not
To já nevím, kde je ten sniper už. Ale. Debilé fungují. Ale tak vole, yes, les. Ježíš Maria, ty vole. Bude proč se leze, vole, postižený. Ne, vole, neumírej. Děkuju. Já jsem asi spokojený jako tady, ty vole. Tak to jo, no to nejsem asi úplně ready. Ty vole. To je zóna jak z prdele, jako sorry vole. Come on, ty vole. Come on, už nevím prostě, ty vole. Já to zkusím tudy. Prostě uvidím, ty vole. Bo já už jinak jako nevím, ty vole. No nic, prostě víš co. Zase prostě vole. Jsem nic neudělal, vole. Ach jo, vole. Já se z toho pojebu, ty vole. Není možný už, ty kokos. Už nevím, ty vole. Tady nebo bejdeš, protože to tady nevyběhneš, vole.
Že to vždy si musíš vole oběhnout, tak kde byl ty vole? Jít tudy vole, kde si tě všimne ta vypíchaná kamera vole. Nic, já prostě tam běžím vole, já na to seru. To já jako doufám, že jdu dobrým směrem, no. To je věc další. Warning, minefield. Ty vole, a hůl mě. Myslím, že má hodně lepší pozici než předtím teda. To je daleko, ale... Holy moly, ty vole. Ty vole, dvakrát jsem vystřelil. Ty vole, píčo, to už není možný, ty vole. Hej, já už, ty vole, fakt nevím. To je fakt osina v prdeli, vole, tahle hra. Fakt píčo, mrdej mě už, ty vole. Taková vyjebaná mrtka, ty vole. Čus, Ivan, čus. Ty vole, teď hlavně běžím ještě na druhou stranu, že jo? Jak se máš, Ivčo, jak se máš? Já si tady kámo seru s touhle mrtkovinou. Už u toho chytnem to jako takový těžký nervy, ty vole. Já se z toho už asi pojebu, jako ty večišce. Hodím dobrý, co ty kámo, nervy mám, ale jakože raketu. Fakt jako ty vole, bych se z toho posral. I'm coming up on a satellite tracking station. Our information suggests Zaitsev will be there. No, protože nejde mi to, vole, hlavně vždycky, kámo, jedna mise je tak na hodinu a tři čtvrtě, vole. A po každý, vole, prostě tisíc, já to hraju na nejjednodušší obtížnost. Ale to, vole, píčo, 300 tisíc remáků, vole. No se poseru. Fakt, ty vole. To není možný už ani. Ty
ty vole, nervy mám u toho jak chuj. A jako fakt těžký, jo. Já se fakt jako nechci nervovat, vole, tady u ty... Tady u té hry už to ani nejde, vole, jinak. Ti věřím, more. No hej. Ještě včera, ty vole, jsem zkoušel nastavovat alerty, ne, v nový aplikaci. Protože v tom tý se mi to neukazovalo, takže to udělám nový. Jasný, víš co, taky mi to nejde. Já už nevím, prostě. Já už, kámo, prostě nevím. Prostě nic nejde, vole. Už vždycky něco, vole. A desetkrát se do... No, přes... Já streamu přes OBS a... Dělal jsem to na stránkách Streamlabs, tyva. Ale... Tyve, nic prostě, vole, nejde nic, vole. Takže jako, vole... Jo, vole, ten už to. Takže jako já, vole, se nervu. Ale asi jako přemýšlím, že... Že asi ty vole si stáhnu Streamlabs OBS, protože to bude rovnou v tom, že jo. A to by mohlo být lepší. Protože ve Streamlabs, v klasickém OBSku, v kterém já streamuju, tak tam vlastně nemáš nic. A ve Streamlabs OBS máš už zabudovaný chat, máš tam zabudovaný alerty. Obyškovi se ti asi pomůže. Hele, jako... Můžu, ale nechci ho s tím úplně otravovat, já jsem takový, že si jako tady to řeším docela sám. A nebo se koukám prostě jakože na internet, víš co. Ale jakože jde o to, že... Ale jde prostě o to, že... Udělám ty vole jednu věc dobře, vole, dalších 10 se jich dojebe. Zrovna ty vole dneska jsem si zapojoval nový monitor jako vedlejší, protože jsem se ptal táty, tak on měl ještě ze starého kompu starý 16, teda ne 16, ku 9, měl starý 4:3 monitor a jako hej, říkám, hej, já si chci, já bych ho jako klidně bral, víš co, protože tam jenom leží a... Aspoň ho můžu používat. A on že jo, tak ne. Takže jsem si sjel ještě do OK pro... Pro redukci, koupil jsem si webku, ty vole, takže nemusím konečně napojovat mobil do kompu. Streamuju vlastně přes webku a mám... Ty vole... Já už nemůžu prostě, kámo, vždycky mě dojebe nějaká mrtkovina, píčo. Ach jo, vole, to už není možný, ty vole, to už není možný. O můj fucking bože, ty vole. Já už nechci, kámo, proč mi to děláš? A už fakt, ty vole, nezvládám, ty vole. To je dobrý sraní, ta hra, kámo, hrozný, vole. Vem si, že tohle je čtvrtá mise a ještě potom, já jsem to chtěl dneska dohrát, vole. Že mi chybějí dvě mise a...
Protože já vždycky streamuju a natáčím si to na YouTube, ty vole. Tak jinak tuhle hru už hraju hodinu a půl, vole. Konkrétně tuhle misi, vole. A chtěl jsem hrát ještě tu druhou, ale... Jako to už asi nedám, no. To už asi jako to... To už by mi prosko... To už by mi asi proskokot u toho, ty vole. To už asi radši půjdu na něco jiného potom, nebo já nevím. To je fakt jako ty vole, jedna mise tak minimálně o hodinu a půl, vole. A většinou to kolem hodiny tři čtvrtě, ty vole, no. Takže jako ty vole, už i ten aim tady je úplně v prdeli, už po dnešku, ty vole. Cheers. Borci, ale ty vole. Tak já už ty vole fakt jako nervy u té hry mám jako taky. Fakt jako zase to já se nervuju u toho jak zmrt jako ty vole. Ty vole, teď tady zase zdechnu, hele, klasicky. Ty vole. To už nevím prostě ty vole. Nevím. Kámo, normálně jsem za tu dobu, vole mi. Vole si. Steplil, vole, tohle. A ještě, vole, jsem to celý vychlastnul. Já bych se na to potřeboval asi dostatečně namrdat, vole, aby to šlo. Ale já je nevidím. Tamhle je jeden. Nebo já nevím i v čo, normálně, hej, někdy, normálně přijeď. A budeš to hrát místo mě, vole, protože já už... Protože jsem si ještě říkal, tohle bude 99. hra. Ale, tohle je první díl. A já, inteligent, jsem si koupil i ten druhý díl. Takže ty vole, ten druhý díl bude ještě větší prdel, si myslím, ty vole. Jako ty vole... To budu mít dost, vole, z toho druhýho dílu, jako to bu... To asi už mi rupne cévka, ty vole. Z toho druhýho dílu to už... A já jsem ho hlavně, já to chci dělat tak, že vždycky... Nějakou tu herní sérii chci jet jako hned rovnou po sobě. Třeba první a druhý díl, víš co. Ale jako... Křič. Takže jako... Ty vole. Možná jako mezi tím dám Far Cry, vole, protože jako jinak... Fakt jako asi nedám, no. Jak nadskočí vždycky, ty vole. Mně se jde, že vždycky svítějí ty mrtvoly, ty vole. To vždycky mě to úplně dezorientuje, ty vole. No, vole, zase. Že vidíš jenom to šedý, ty vole. Hele, a příště, až ti napíšu, že přijď na stream. Tak se musíš... Tak se musíš kouknout na ten. Jak se to jmenuje, tak si musíš kouknout na... Na storyčko. Aha, už nemáme náboje. Ne, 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 ne. Vole. Hele, jak už nám dochází náboje, to je v prdele, jako. A jako já doufám, že tě jako nenudím, jako. Doufám, že tě jako neruším. Tak
Protože jsem nudný člověk. Ty vole. Já jsem právě nudnej, vole. Jsou kokotí, vole. Kámo, mířím přímo na to. No nic, no. Nerušíš, tak pohoda. Doufám. A nejhorší věc je to, že ty pičo. Hele, přímo za 100 metrů. Já potřebuju jednu důležitou věc, vole. A to jsou kurva, vole, náboje. Jako ty, vole, jsem jako nudnej, vole, streamer, vole. Takže jako vole zase jako to no. Ty vole, dal jsem se tureta, ty vole, už mě mrdej. Ty vole, tady je zase kamera, ty vole. Hej, nejdřív tureta, a potom kamera, ty vole. Ty vole. Ty vole, no mrdejte mě. Hele, prostě ale jedna dobrá věc je to, že jsem si prostě zainvestoval. Jakoby do těch věcí, protože mě to baví. Ty vole, já už nechci chcípnout, ty vole, už ne, prosím. Už ne, vole. Frajera. Klídek. Ty vole, jsem to přehodil. Už není možný, ty vole, já už to měl skoro hotový, ty vole, ha. A už to skoro měl. Ať se to zase s tím musím jebat celý zdova, ty vole. Ach jo. Je to už do prdele, vole, čuráci, vole. Já si budu hrát Forzu, ty vole, nebo já už nevím, vole. Nebo budu jezdit, vole, Eurotrucky, vole, nebo já už. Já už tak nevím, ty vole. A už. A to nemám. Tak se poseru, vole, z té hry, vole.
Když jsem nebyl schopný skoro zandat ani jako tutoriálu, ale tak taky docela zábavná hra, no. Ty vole, už zase střílej, vole, dementi, vole. Čuráci, vole, skurvení, vole, debilní, vole, kurva, vole, do prdo. Kokoči, vole. Začnu zpívat, vole, šoustej ty bajku, šoustej, šoustej, vole, nebo já už fakt jako nevím, ty vole. Ty vole, já měl takovou radost, když jsem si zapojil prostě jakoby druhý monitor, ty vole, že mám novou webku a nemusím už používat ten pojebaný mobil, vole. A teď kurva. Pičo, vole. Zase všechno dojebe, vole. Ale schor, vole. I hear shots, vole, I hear, vole. Chcípru tady asi. Ah, můj bože, ty vole. Vlastně nevím, Ivan, co mám robiť. Už vek nevím. Už mám deprese z té hry, ty vole. Ne, jako napadá mě ta věc znova, vole, ale... Ty vole, já už se toho bojím, normálně. Ty vole, do prdě, běž! Kámo, můžu být jenom já tak retardovaný? Můžu být jenom já tak retardovaný, že vole, po druhý udělám to samý a vlejbu se. Vole, už mě neser, píčo, vole. Debilní, vole. Kámo, nechápu. On neumí házet granáty, legit. Fere, kámo. Prostě to je debil. Ty vole. Kámo, ale oni do mě solej normální rychlosti, jenom já to mám zpomalený, co to je.
ty vole, ani klid na to střílení nemám, ty vole. Mě už pomrdej, ty vole. Ty vole, ale já jsem levej, to je neskutečný. No. Kámo, ale vidíš to, jak mi prostě upírají úplně raketu, jako hned, vole, z jednoho hitu, vole. To nemáš v žádný jiný hře, vole. Jenom tady prostě, kámo, hned chcípneš. Bo já fakt jako už nevím. Já legit nevím. Ty vole... Kamo, ale mrdej mě už, ty vole. Tu kameru jsem vole taky ničil, vole, předtím. Očividně ne, vole. Už mám deprese, vole, z té hry, vole. Zase ten čurák se, vole, hejbne, vole. Zase, vole, si mě prostě všimli, vole, nějak, vole. Zase, vole, si přijdu prostě kvůli kokot. Kam, jestli teď chcípnu, jestli fakt chcípnu. Já už na tu hru nemám. Já už nemůžu. Já už nemůžu prostě. Už nemohu. Z té hry, už mě to ničí. Jestli kámo jít dohraju, jestli tuhle hru dohraju, nebo spíš vole tuhle misi, vole, tak lalala, vole, a jdu slavit, vole. A normálně mi budete chulit, vole. Protože... Ty vole. Kus tu turetu pistoli, cože? Turetu pistoli. Ale já ji nemůžu ovládat, to oni mají proti mě, já ji nemůžu ovládat. Oni jsou jako auto. Full automatic. Tyvole, zase vole kokot zaběhne, prostě chápeš ho. Tak, dobrý už. Tak, a už nemám ani jeden náboj. Do snipy.
Kámo, já byl schovaný. Já byl schovaný. Co to je? Poslední pokus, sedu na to potom. Já už ty nemůžu prostě. Já už z té hry nemůžu. Ty vole, hůl mě už. Mě už vem, ty vole. Kámo, Trevo, co ti je? Prosím, měj náboje. Dobrý. Aspoň nějaký, ty vole. Hej, já ten vrtulník už zničím potom jako poslední. Ty vole, já to prostě doběhnu. No to! Vole, zdrhej. Já potřeboval náboje, kámo. Vole. Já už nemohu. Ty vole, vylez. Ach jo. Kámo. Ne, ty vole. Uklidni se. Jo. Borci, jestli je kuklid, jo. Vole. Jdeme. No prdele no, tak to jdu do hajzlu jako ty vole. Si oni už tam zase.
Ty vole. Už dost. Já už si myslím, že už fakt stačí, ty vole. Co, i v čo, věříš mi? Věříš mi, že už to ty dám. Já už to chci dát, kámo. Asi jo, já ti dám asi, vole, musím to dát jako určitě, vole, ne jenom asi, vole, určitě. Žádný asi, vole, neexistuje. Blázna. Tak zase jako zdrhám. Tady nebudu riskovat zase tady ty výbuchy. Kámo, jo, chci to už dát, vole, ale nebudu tady riskovat tady ty výbuchy, kámo, zdrhám pryč. To by mě tam úplně sundalo, vole, teď. Podle mě. Ty vole, ne, já už tam nebudu házet ten granát na ní, já už na ní seru. Z vysoko. Hej, jako už chill. Prosím. Řekněme, že už to je v chillu. Že už se nebudu muset trápit. Prosím. Řekni mi, že už mám klid. Jednou provždy. Kurva. Musím si doplnit munici, jako pokud byste mě dovolili. Nedovolili. Dobře, dobře, dobře. Tyhle jsem nebyl, tyhle jsem se tak. No, hele. To jsem ho někde viděl, jak tam běžel. Boreček. Prosím. Už, vole, mě netrap. Už klid, jo, kluci. Už klídek. Ale ty vole, vypadá to slibně, ty vole. A nikdy neříkej nikdy, vole. Znáš to. Jestli to dám tak normálně, ty vole, se asi... Ne. Co si ožeru, ty vole. Je tak kamera poškonává.
looks like Dr. Zaitsev. His death is important to us. And who would us be? You're not being paid to ask questions, Seeker. Do your job. Ty vole, neříkej mi, že tady budou zase další animáci. Už ne. Prosím. Už mi to nedělej, prosím. Tu pojistky down prank. Ale tu reta, ty vole. Watch CCTV, to jsem nechcel. Pojďme. Ano, Seeker, jméno mé. To jsem já. Skvělý sniper. Trošku levej. Kámo, ale... No jako tady mluví někde. Tamhle. Já se mám dostat jako vole. Ty čabal jeden chytrej. Ty vole, no tak tohle bylo fakt jako... Kámo, neumím házet nebo? Oh. Nemám to ještě celý, že? No. Já to ještě nemám, ale... Tyfo. Ty vole, si děláš prd. Hej ty vole, já dal jsem to, jak nevěřím tomu. Ty vole, zjíš to. A co s tím mám robiť? What is my new call? Steal pen drive from Nikita. Jaj ty vole, takže já ho stejně musím najít. Ach jo. A on byl někde vevnitř, vole. A nevím kde byl, je chuj. Máme všechno. Ty vole. Ho, ho, pane bože, máme to hotový, máme to hotový. Lalalala.
A teď mě pojď hulit třeba, vole. Když už to mám, ty vole, teď už mě třeba pojď hulit. Ty vole, nevěřím. Po dvou hodinách a skoro 10 minutách to mám hotový. Vážně, jedna mise, vole, 2 hodiny. Tu už nebudu hrát tu druhou. Fakt ne, vole, tu už mi tady normálně prask šulit, vole. Nahrávám 2 hodiny, 7 minut a 25 sekund. A vole, mám jednu misi hotovou. No to je v ryti. Ale ty vole, jsem rád, že vůbec mám ty vole. Uj, ty vole. No tak teď už jsem jí málem neměl. To už bych nezvládl, kámo. To už bych tady asi šel brečet, vole. Jest, ty vole, konečně. Oh, ty vole. Co už to, 2 hodiny a 10 minut, ty vole, krása, vole. Co se dá robit, no? Ty vole, malou se chcí, proto už bych jako zdechl. Hej, jako jsou tady kámo 4 úkoly, ty vole, ale já fakt nevím, jako jestli se mi do toho chce, ty vole. Kolik stojí ta hra? Hele, nevím, ty vole, kolik stojí. Jako ve sebe víš, že než podle mě za to za málo. Hej, ale mám 500 000. Ty kakot, tupac. Odpaním. Tent push, vole, děláš si prdel. To reálně nemůžu brát, vole, ty věci, jako proč? Proč? Já na to musím mít nějakou tu hvězdičku pojebanou. To si ze mě děláš prdel. No nic, no. Jdu asi měnit. Sniperku. Nebo chci nějakou. Co ti jebe? Ty nějakou ty vole slubičem. A jo, mám si tohle. To vypadá po piči, ty vole. Ty kokot, tupac. A jo, vole. A tady nemůžu mít zase na tom barel, ty vole. Taky větší. Tady pokupil jsem všechno.
Tak, dobrý. Končím dneska, ty vole, končím. Dneska končím, protože... Nebo, hele, takhle. Na rychlovku se na to kouknu. Na rychlovku, jenom kolik tam je misí a takhle. Greetings, Seeker. Nebo ne, misí, kolik tam je úkolů. Your next target is the Siberian Prime Minister himself, Nergui Kurchatov. Since independence, Kurchatov has been developing a radical AI-controlled hypersonic missile defense system. Kurchatov and his chief strategist, Xenik Alikhanov, plan to implement this system along Siberia's borders with China, America, and Russia. However, the recent assassinations have forced them to advance their plans. Siberia's rulers fear that their national enemies will use this period of political unrest to annex parts of the country. So Kurchatov is deploying the missiles immediately, despite caution from the military that the system has not been fully tested. The first consignment of missiles will be transported by train from the Siberskaya 7 railway junction. To mark this occasion, Kurchatov is visiting the site to broadcast a speech to the nation. This will be your best opportunity to terminate him. Alikhanov is also on his way to Siberskaya 7. He too must be eliminated. Finally, we require you to disable the transport train and to find any evidence that this missile system is being implemented without appropriate trials. Keep a steady hand, Seeker. To já nevím, jako to nefíluju asi úplně už, ty vole. Tak to asi nic, no. Čím na to, jak to je velký, ty vole. To se mi nechce, ty vole, do toho. Ale vím, že... Si na to vemu. Oblek na mě neuvidí v křoví, ty vole. Vypadá to kurva těžce, no hej, já už... by mi asi... preskl chuj z toho dneska, ty vole. Ale udělám tohle... kde to mám. No, tak já to mám. Už jsem nebyl. No. Dobrý, no. Ty vole. GG, ty vole.